Ve 22 hodin a 30 minut vám přiblížíme chlapecký sbor Bonnie Puer z Hradce Králové a jejich turné po Spojených státech amerických a Japonsku. Chlapecký sbor Bonnie Puer je ohromný těleso, je to, který se neustále mění v čase, taky s různými plány. Já to vždycky přirovnávám k takové velké pyramidě, kde z té základny, kterou připravujeme, docházíme do určitého vrcholu a zábavný to je v tom, že pořád vlastně přicházejí noví kluci, pořád člověk nemůže ustrnout a pořád vlastně tvoří tu špičku té pyramidy, která se každým půl rokem obměňuje a